Krásný den, milí diváci. Dnešním hostem je průvodkyně podvědomím a facilitátorka metody Psyche Petra Julia Vogelová. Moc tě zdravíme. Ahoj. Ahoj, já taky moc zdravím a zdravím diváky a moc krát děkuju za pozvání na dnešní povídání. Já se moc těším na dnešní téma, protože dnešním tématem jsou závislosti a novoroční předsevzetí. A jaká příčina závislostí a jak může metoda Psyche se závislostmi pomoct? Tak příčiny závislostí jsou samozřejmě velmi různé a o tom si dneska budeme povídat hlavně, protože když známe tu příčinu, tak s tím i můžeme daleko s nás něco dělat. A metoda Psyche pomáhá právě na všech úrovních té závislosti. A my i dneska si tady ty úrovně popíšeme a něco si o nich povíme. A taky si povíme něco o tom, jak to souvisí právě s novoročním předsevzetím a proč novoroční předsevzetí většinou končí tak, jak končí. Protože já, když jsem tady k tomu hledala nějaké statistiky, které jsou co nejaktuálnější, to znamená z minulého roku, tak jsem koukala na to, jak končí novoroční předsevzetí podle průzkumu. A 34% lidí uvedlo, že jim novoroční předsevzetí vydrží jenom pár dní. Zbývajících 25% řeklo, že asi měsíc a 16% řeklo, že čtvrt roku. Což znamená, že do čtvrt roka 75% lidí, kteří si dali nějaké novoroční předsevzetí, že právě skončí třeba s nějakou tou závislostí, a tak to do čtvrt roka vzdá. No a potom už ty čísla se zmenšují, ale vychází z toho to, že opravdu novoroční předsevzetí vydrží déle jak rok zhruba 10% lidí. A u těch závislostí je na snadě třeba začít právě s nimi něco dělat k tomu novému roku, k tomu novému začátku. Takže o tomhletom si dneska budeme povídat, jak se zbavit nějaké závislosti, po případě jak si vlastně nastavit to novoroční předsevzetí, aby to klaplo. No, tak jak si můžeme nastavit novoroční předsevzetí, aby to klaplo? Myslím, že s tímto má zkušenost spousta diváků s různými malými závislostmi, třeba na kávě. Můžeš k tomu něco říct, prosím? Určitě, určitě a moc ráda. U těch menších, ono otázka je, jestli vůbec jde rozlišovat menší a větší. Ve smyslu, že třeba závislost na té kávě by byla menší závislostí než třeba závislost na nějaké tvrdé droze. Spíš tak se na to koukáme my ve společnosti nebo společnost, dá se říct, protože některé návykové látky jsou pro nás tolerovatelné a některé nikoli. Ale ono to není jenom o těch návykových látkách, o tom není ta závislost, protože my můžeme být závislí i na něčem úplně jiném. Za mnou třeba chodí i lidé, kteří jsou závislí na partnerovi, nebo kteří jsou závislí na rodičích, nebo jsou závislí na emocích. A konkrétní emoce a být závislý na konkrétních emocích, tak to je potom krásný oříšek tohle z toho rozluštit. Takže já bych ani jednu vlastně z těch závislostí asi úplně neposuzovala jako menší nebo větší, ale spíš která je hlubší, protože tam se potom tady to vlastně všechno dělí. A pokud teďko diváci vlastně koukají na tenhle ten rozhovor proto, že mají ve svém okolí někoho závislého, komu chtějí pomoci a potřebují třeba nějakou radu nebo očekávají nějakou radu tady od toho, tak to je taky specifické téma, protože pokud patříte k těm, kteří jste si pustili tenhle ten rozhovor, že chcete někomu pomoct ze svého okolí, kdo je závislý, tak tomu se můžeme věnovat vlastně hned teďko na začátku. Když máte ve svém okolí někoho, kdo je závislý a vy byste mu chtěli pomoct, tak je důležité si uvědomit, že mu nepomůžete. Pokud ten člověk sám nebude chtít. Nikomu nemůžeme nikdy pomoct, pokud on sám nechce. A to i u těch z vás, kteří jste závislí na něčem
ať už je to třeba kofein, nebo emoce, nebo cokoliv jiného, tak nejdůležitější je vždycky chtít a rozhodnout se. Vzít do ruky, tu pomyslně do ruky, tu svoji závislost a vzít zodpovědnost za tuhle tu závislost a za svůj život a za to s tím něco udělat. A pokud tam schází tady ten krok a to rozhodnutí není pevné, to, že něco jiného chci, tak skončí právě to novoroční předsevzetí třeba jako u 75% lidí. A pokud koukáte právě proto, že ve svém okolí máte někoho závislého, tak je dobré si uvědomit, že stejně nepomůžete, pokud on sám nebude chtít. A za druhé je potřeba se podívat na to, jestli v tom není i nějaká vaše závislost. Teď vím, že to zní trošku drsně, ale není v tom třeba závislost na tom, že vy sami sebe trápíte kvůli tomu. Protože velmi často za mnou chodí i lidé, kteří mají ve svém okolí někoho závislého, většinou teda na tvrdých drogách anebo na alkoholu, tam si to lidé uvědomují nejvíc. Ale nejlepší, jak pomoci tomu člověku i sám sobě, je odstranit tu svoji závislost na tom trápení se. Samozřejmě jde to klasickou vědomou cestou, vědomým přístupem, ale protože u toho blízkého člověka většinou v tom je láska a jsou v tom ještě další emoce, tak to nebývá tak snadné. A právě tady na to má Sajke jednu nádhernou část, kterou já miluju. Jmenuje se to změna vnímání stresové situace. A ta funguje tak, že během 30 minut, a dá se to zvládnout úplně v pohodě i online, funguje to úplně stejně jako při živém setkání, tak my oddělíme vlastně ty emoce, které souvisí s tou situací. Takže po těch 30 minutách většinou mi potom lidé říkají, že cítí neuvěřitelnou úlevu, to za prvé, a za druhé mají takový pocit, jak kdyby celá ta situace se jich až tak nedotýkala. Je to takový pocit, jako když se na něco koukáte v televizi, ale přitom třeba ještě vaříte a primárně se soustředíte na to vaření. Tak vy víte, vnímáte, že se něco děje, ale vnitřně, emočně se vás to nedotýká. Ale to taky znamená, že vás to neničí a že koukáte na tu situaci z pozice pozorovatele, z pozice nadhledu. A to je přesně to, jak můžete nejvíc pomoct sobě, ale i tomu člověku, když do toho nezatahujete ty emoce, ty pocity, které potom akorát vyvolávají dramata. Máš nějaké konkrétní příklady klientů, se kterými jsi léčila závislost? A na co jste přišli? Jaké myšlenkové vzorce například způsobovaly závislost? A jak to dopadlo? Tak samozřejmě závislostem se věnujeme už nějakou dobu. A ty případy jsou krásné. Protože když ke mně přijde člověk, který chce řešit svoji závislost, tak nepřijdou lidé, kteří nechtějí, tak do toho vědomě jdou a pokud jsou to závislosti ve smyslu žárlivost nebo závislost na partnerovi, tak tam přichází obrovská úleva. A hlavně těm lidem se promění celý život, promění se jim jejich vztah. A třeba jeden konkrétní případ z poslední doby, a za to jsem velmi šťastná, tak dáma, úžasná dáma, která v uvozovkách neměla štěstí na partnery. Ale bylo to v tom, že ona na těch svých partnerech byla závislá a uvědomila si to a přišla tady s tím tématem. A pravda taky je, že tím, že ona byla závislá na partnerech, tak si vždycky k sobě přitahovala partnery, kteří ale také na něčem byli závislí. Ať už to byla jejich maminka v tom nejlehčím případě, ale v tom nejtěžším tam byly drogy, byl tam alkohol, byl tam gambling a další věci. A ona se rozhodla, že už právě nechce být závislá na partnerech. A dopadlo to tak, že ten její poslední partner, se kterým se teda právě rozešla, protože přišla na to, že potřebuje v životě něco jiného, tak za ní přišel s žádostí o ruku.
což bylo hodně velké překvapení. A ona to odmítla, protože si uvědomila, že už to chce mít jinak, že chce jiné vztahy, že nechce žít s člověkem, který je na něčem závislý. A i když ten muž jí sliboval velmi pěkné, řekněme, movité zabezpečení, ale i nemovité zabezpečení a všechno, o čem snila, tak ona to dokázala odmítnout. A to je jeden z nejkrásnějších úspěchů. Já neříkám, že to pro ní bylo snadné, ale dneska už to má za sebou a kouká na to trošku jinak a ví, že jí čeká něco daleko lepšího a vlastně svůj boj s tou závislostí vyhrála. A co to tam způsobilo? Protože jsme se tady dotkli těch vzorců. Hodně často jsou to vzorce, které jsou v naší podvědomé mysli. My si to ani neuvědomujeme, jak to vzniklo nebo proč to vzniklo. Ale je to něco, co se tam objevilo v dětství. Nějaká právě ta zkušenost, kterou my jsme si nespracovali nebo jsme si ji nespracovali úplně. A ono velmi těžko se tam hledá nějaký vzorec, že třeba závislost na alkoholu má společného jmenovatele, nebo gambling má společného jmenovatele. Ona je otázka pouze, jak se to projeví. Ale to, co je zatím, tak bývá velmi individuální. Stejně jako my, každý jeden z nás, jsme jedineční, máme oči jinak, máme jinou barvu očí, jiný tvar nosu, tak i ten náš vnitřek, to, co si v sobě nosíme, tak je prostě jedinečné a nezaměnitelné. Takže tam se hledají v tomhletom smyslu velmi těžko nějaké podobnosti. Ale jeden vzorec jsem tam přece jenom objevila. A to je, když člověk nad něčím, nad nějakou částí svého života ztratí svoji moc, tak pak jde do bezmoci. A v rámci té bezmoci si vybuduje nemoc. Protože ta moc nad tou částí života tam schází. A jak to vzniklo, ta bezmoc, tak to už je potom různorodé. Právě třeba u žen, které jsou závislí na svých partnerech a potom i třeba zbytečně žárlí, tak tam většinou v tom nějakou roli hraje tatínek. Že byly ty hodné holčičky, že plnili všechno, co si rodiče, učitelé přáli, ale třeba tam nebyla úplně ta tatínkovo přítomnost, nebo tam byl pouze, já tomu říkám, fyzicky přítomen, ale nebyla tam ta vědomá přítomnost. A tady to zavděčení se tatínkovi, aby si nás všimnul, že my jsme ty dokonalé dámy, nebo dříve dokonalé holčičky, tak pak vede k tomu, že my tu otcovskou lásku a tu pozornost hledáme někde jinde. A tam potom pramení třeba právě problémy se vztahy, protože tam vzniká ta naše bezmoc. Mohla bych se ještě vrátit k té kávě. Závislost na kávě, co tam jako ta mentální příčina? Co tam je? Tady je jeden drobný takový společný jmenovatel, který jsem tam objevila, že když řešíme závislost na kávě, tak většinou si tím kompenzujeme to, že nám chybí životní energie a chybí nám odpočinek. Že my máme to kafíčko a tu pohodičku okolo toho kafíčka spojenou s nějakým relaxem, s nějakým odpočinkem, s nějakým zastavením se s tou přestávkou. A tohle to většinou vyžaduje náš mozek, má to naučené. Protože my, když fungujeme normálně, v uvozovkách normálně, a těká naše pozornost z osoby na osobu, z věci na věc, tak náš mozek spíná jednotlivé neurologické okruhy, ale velmi nekoherentně. A vlastně celá ta energie mozku je taková rozházená, roztěkaná a na to reaguje i naše nervová soustava. Takže zhruba nějakých 70% my jsme ve stresu, roztěkaní a tak dále. A my potřebujeme to sklidnění. My v tom kafičku hledáme ten klid, najednou to, že si můžeme sednout a vypnout.
To, jestli to u toho kafička skutečně uděláme, jestli se to podaří, anebo ne, to už je další věc. Ale ta závislost tam potom velmi snadno vzniká tím, že my si uděláme vlastně závislost na tom odpočinku, když to řeknu hodně přeneseně, a skoncentrujeme se na to kávu, na to, že chviličku máme pauzu. A právě s tou pauzou tam máme takhle spojenou tu kávu. Takže my, když se potom naučíme relaxovat jinak, vypnout jinak, ale hlavně doplňovat si jinak životní energii, tak to potom běží i úplně jinak s tou kávou. Protože ono právě, když jsme takhle roztěkaný a máme i tu nervovou soustavu podrážděnou, tak my si vyčerpáváme svoji životní energii. To je asi největší problém. Ono se to popisuje jako stres, ale většina lidí se domnívá, že stres je něco, co určují vnější okolnosti. Ale ono to tak není. Tam chybí to pochopení, že stres je ta naše reakce na to, co se děje ve vnějším okolí. To, jak my reagujeme na ty podmínky, je to o naší reakci, je to o našem vnímání, nikoliv o tom, co se děje venku. Takže třeba když jsme u lékaře, dopadne to tak, že ta naše nemoc, ať už je to závislost, anebo jakákoliv jiná nemoc, když se dostaneme k lékaři, tak nám naordinuje klid, což znamená stav bez stresu. Ale není to o tom, že my vypneme svět okolo. My máme být bez stresu, abychom vypli uvnitř sami sebe. A to je i ten posel, který nám, to je to, co nám ta nemoc říká. Nezahánět to čímkoliv jiným, ale potřebujeme zrelaxovat. Naše nervová soustava už je natolik přetížená, že potřebuje relax. Proto jdeme třeba právě do nějaké bolesti nebo nemoci. To je to, co nám to chce říct. Vyčerpáváme si vlastní energii. A ta káva, to je takový náš zachránce, podvědomý zachránce. Ono totiž to podvědomí. Ono je docela zajímavé v tom, že člověk by si řekl, naše podvědomí spouští nechtěné reakce. Ale naše podvědomí je dokonalé. Ono nás chrání před takovým tím stresem, který je pro nás až animálně ukotven. To je taková ta reakce uteč, bojuj nebo stuhni. Když dojde k tak velkému ohrožení a v přírodě je to běžné, že třeba zvířata takhle reagují. I člověk dřív tak reagoval, když narazil na nějakého velkého soupeře, že si vyhodnotil, jestli na toho soupeře v úvozovkách má nebo nemá. A podle toho bojoval, stuhnul anebo zdrhal. Zatímco my teď jsme v tom ohrožení pořád, kmitáme, ale nerelaxujeme. A tím, že naše nervová soustava je přetížená, tak pak nezbývá nic jiného, než našemu systému, ať už se bavíme o těle anebo podvědomí, spustit tu reakci, že jdeme do nemoci, aby jsme vypli. A jak může metoda Psyche s tímto pomoct? Co vlastně děláš s klienty? Ty hledáš nějaké podvědomé vzorce? Jak pracuješ? No právě, jak jsem říkala, že jsme všichni velmi jedineční a každý z nás má svá specifika, tak i v tom podvědomí je absolutní jedinečnost v tom, co tam vůbec máme dohromady pospojováno. A někdy je to až úplně absurdní, k čemu se dostáváme. Takže když dám třeba příklad na člověku, který měl problém s večerním jedením, s takovým tím přejídáním se na noc a hledali jsme, co je tam příčinou, tak v tom podvědomí jsme našli to, že tenhle ten člověk je na tak vysoké duchovní úrovni a tím, že na sobě každodenně pracuje a každodenně medituje, tak to jídlo mu slouží k tomu, aby on se uzemnil. Takže stačilo objevit tenhle ten vzorec a ten vzorec odstranit
a už potom ta závislost odcházela. Ale u každého je to skutečně individuální. Takže my začínáme tím, co nám vlastně ta závislost přináší, pak se koukáme, jaký je tam druhotný užitek a hlavně koukáme i na to, co je za tou závislostí, jaké jsou v tom emoce, jak se ten člověk cítí. Takže to je i takový návod, když budete pátrat po tom, jak se zbavit nějaké svojí závislosti. Pouvažujte nad tím, jak se cítíte, nebo co je tam uvnitř za emoce, když si chcete udělat to kafe, nebo když si chcete zapálit tu cigaretu, nebo když si večer otvíráte tu lahev, nebo když otvíráte ledničku. Co je tam za emoce ve vás? A potom, co je tam za emoce, co se ve vás odehrává, když už se napijete, nebo když to cigárku si zapálíte? Co se tam děje? Protože tady díky tomu vy se můžete podívat na takový ten první stupeň, co je pod tím. A potom společně dál my už odhalujeme, co je ještě pod tím, proč tam ty emoce jsou, jaký je tam ten vzorec, který to vyvolal. A mnohdy jdeme hodně hluboko do dětství a lidem se vybavují i vzpomínky, o kterých si vůbec nemysleli, že by mohly být důležité, anebo 50 let nevěděli, že uvnitř nich něco takového je. Ale tím, že my to z toho podvědomí vytáhneme na světlo, tak tím to může odejít. A nebo právě Psyche je nádherná a milosrdná metoda v tom, že pokud jsou ty naše vzpomínky, ty naše traumata a mikrotraumata k tomu přidružena natolik bolestivá, že vlastně Psyche je dokáže odstranit a vyčistit i bez toho, aniž by šli zpátky do vědomí, aniž bychom si je museli uvědomit, co všechno se tam stalo. Protože to podvědomí, ono je opravdu k nám milosrdné. Když se stane něco, co je pro nás natolik traumatizující, natolik těžké, tak to podvědomí to v nás jakoby uzavře. A potom to nejde do vědomí, my si to nepamatujeme. Ale to neznamená, že to tam není. Podvědomí funguje jako autopilot a běží tam neskutečně vzorců a témat. A pokaždé, když se toho vzorce něco dotkne, tak potom ten vzorec se ukáže ve formě emocí, nějakého naučeného chování, myšlenek. A tím se vlastně spouští celý ten cyklus. A potom, když ten cyklus se spouští už po několikáté, tak to tělo se to naučí jako automatickou věc. A mysl už nad tím vůbec neuvažuje. To jede jako autopilot. Takže nám se spouští pořád a pořád dokola ty samé vzorce, ty samé myšlenky, ty souvisí s těmi emocemi, ty souvisí s těmi vzorci, ale zároveň to zapíná stejné chemické reakce v těle. A pořád to jede dokola a my se toho pak neumíme zbavit. Protože už to nejde vědomně, ale to tělo se to naučilo líp než my a my to neumíme vědomím ovládat. Proto je potřeba zpracovat to v tom podvědomí a právě s tím krásně pracuje metoda Psyche. A jak už potom, to je taky individuální, protože každý nervový systém potřebuje něco jiného. A Psyche nabízí desítky balanců. Takže váš konkrétní nervový systém, situace si pokaždé vybere něco jiného. A už je jedno, jestli to jsou balanci, které jsou na 10-20 minut, anebo jestli jsou to balanci, které jdou skutečně do hloubky, kde třeba můžeme pracovat na 22 klíčových přesvědčeních, které jsou ve vás, které vycházejí z psychoneuroimunologické literatury. A tam přenastavujeme, jak to máte v sobě ve smyslu, jestli vůbec chcete žít, jestli umíte žít v radosti, jestli se máte rádi a podobné věci. Nebo můžeme jít do balancu alternativního života, kdy si projdete životem, kde tady ta výzva v podobě závislosti se vůbec nevyskytuje. A vy si z toho odnesete, co máte dělat jinak, nějaký nový záměr. A ten záměr je velmi důležitý. K tomu já se když tak ještě vrátím. Klidně můžeš rozvést záměr.
Určitě, tak rozvedu klidně hned, protože u každé té závislosti je ten záměr neskutečně důležitý. Protože my, když si dáváme nějaký záměr, tak je to přesný opak toho, co děláme v průběhu každodenních situací. Protože my neustále něco řešíme a jsme ovlivňováni naší minulostí, protože jsou tam naprogramované ty vzorce, které běží pořád jako autopilot dokola. Ale my, když se začneme soustředit na nějaký záměr, tak to není o tom, co už v životě nechceme. Ve smyslu přestanu kouřit, protože už to nechci, přestanu pít kafe a podobně. Ale ten záměr je o tom, že my se podíváme na to, jak to chci mít jinak. A my tím pádem zapneme úplně jinou část mozku. Když jdeme do toho záměru, tak my zapínáme frontální mozkový lalok a úplně jinak se nám koncentruje energie v mozku. A když k tomu, jak to chci mít jinak, ještě připojím ten prožitek, ty emoce, tak tam začíná start úplně toho všeho. Tam se tvoří ten záměr. Bohužel většinou lidi, když za mnou přijdou, tak chodí s tím, co nechci. Ale nedokáží si sami říct, jak to vlastně chtějí. A z tohohle důvodu třeba i na mých stránkách je příprava na Psyche. Je to takový dokument, který si může stáhnout úplně každý, i když jako se nechce objednat. A tam v té přípravě na Psyche je právě to, abychom si zvědomili, co nám vadí, co nám to přináší, že to tak máme a jak to chceme mít jinak. A tím my už se zaměřujeme na tu budoucnost, jaký chceme mít. Když se vám při sezení podaří rozlousknout, jak to chce klient mít, a pak se to teda přetočí, to přesvědčení, a co se děje potom? Co se děje klientovi potom? Cítí nějakou změnu nebo jak to probíhá? Probíhá to úplně individuálně, protože každý jeden můj klient, se kterým jsem se zatím potkala a jsem za ně velmi vděčná, protože to jsou lidé, kteří jdou dopředu, kteří se sebou chtějí něco dělat, kteří se znají, kteří se rozhodli, mají tam právě ten záměr a já si jich velmi vážím. A je úplně jedno, s jakou přijdou závislostí nebo problémem. Tohle to já nesoudím, ale jde o to, že i tu svoji úroveň vědomí posouvají nahoru a tím i nás jako celku, tak každý to vnímá úplně jinak. Někdo cítí neuvěřitelnou úlevu okamžitě. Někdo cítí únavu, někdo následující 2-3 dny si třeba prochází tím, že má pocit, jako kdyby se ten stav zhoršil a on se teprve potom začne zlepšovat. Takže je to velmi individuální, ale ty výsledky jsou vidět hlavně dlouhodobě. Ale důležité je k tomu říct, že vždycky ty výsledky záleží na každém jednom z nás. Že to není o tom, že Psyche by bylo tak, že my něco přenastavíme v podvědomé mysli a potom už všechno navždy bude skvělé. Vždycky se pracuje na konkrétním tématu, kdy my si vytyčíme, jak to chceme mít, a všechno, co tomu překáží pod tím, tak ten Psyche balance vyčistí. Ale pak je čistá ta cesta k tomu, jak to chceme mít. Pomyslně na té cestě nejsou žádné kameny, klády, větve. My můžeme jít po čisté cestě tak, jak to dřív nešlo. Ale jestli po té cestě jdeme, anebo si tam zase naházíme nějaké větve, které nám to znepříjemňují, to už je potom na každém z nás. Ale já teda se svými klienty zůstávám vždycky v kontaktu po tom, co se vidíme. A nahráváme si zprávy na WhatsApp nebo si píšeme e-maily, abych o všech klientech věděla, jak to potom probíhá dál, jak to dál řeší. A většinou tam docházíme k tomu, že je tam úleva, dostávají se k tomu, kde chtěli být. A nebo minimálně se tam odkryla nějaká vrstva. Protože Psyche
má nádhernou pojistku, za kterou já jsem moc ráda, že my vždycky, než jdeme do té akce, jdeme rozpouštět to podvědomé přesvědčení, které nás sabotuje, tak my se ptáme, jestli je to vhodné a jestli je to bezpečné pro ten daný systém, pro tu danou chvíli. A v momentě, kdyby nebylo, tak nás to nepustí. A když nás to pustí, tak nás to pustí vždycky jenom do takové úrovně, aby to bylo pro ten systém v pořádku, aby to zvládnu. Protože ne vždycky jde všechno odstranit hned najednou. Protože na ten systém by to bylo moc. Takže třeba i některé ty závislosti my klidně děláme na 3, na 4 sezení, protože jdeme pořád do větší a větší a větší hloubky, tak, aby to pro toho člověka hlavně bylo bezpečné a aby to bylo v souladu vlastně s tím jeho podvědomím, aby ho to neodrovnalo. Řešila jsi nějakou závislost na alkoholu? Řešila a mám z ní velkou radost. Teď to zní paradoxně, když řeknu, že mám velkou radost ze závislosti na alkoholu, ale tady ten poslední pán třeba, protože právě jsem s ním byla ještě tento týden v kontaktu a zůstáváme v kontaktu dál, a tak je člověk, který měl velmi těžkou závislost na alkoholu, ale chtěl to vzít do vlastních rukou a jako ten primární motiv tam byly jeho děti. Což je krásné, když tím primárním motivem je láska. A i když ta závislost byla velmi náročná a ten vzorec tam byl o jeho samotě, o tom vnitřním osamocení, tak on tím alkoholem utíkal od svého života někam nahoru. Nebo pomyslně nahoru. On samozřejmě alkohol ho stahoval dolů, ale v tu chvíli vždycky měl pocit, že je jakoby nad věcí. A tuhle tu závislost, i když ono se u závislosti nikdy nedá říct, že člověk už závislý není, že je třeba jenom abstinující, ale tenhle ten pán je abstinující už několik měsíců. A teďko třeba byl v takové situaci, kdy měnil práci, stěhoval se do jiného státu a tím pádem opouštěl i své děti. A právě tato situace útočila na to jeho osamocení. Ale on, jak už sám sebe díky Psyche zná, tak věděl, že to může být průšvih. Takže v den ještě, než se stěhoval, tak mě kontaktoval a ještě jsme na to koukali a rovnali, aby se mu nestalo to, že když bude v jiném státě, bude bez dětí, takže tenhle ten pocit samoty ho pohltí a povede to zpátky k tomu alkoholu. Takže my spolupracujeme dál, ale ti klienti už jsou potom schopni vědět, na co si mají dávat pozor, na jaké situace. A ono to tak i funguje, že když my se pro něco rozhodneme, tak vesmír si nás ještě 2x, 3x prozkouší, jako jestli to myslíme fakt vážně, dává nám do cesty takové pastičky, jestli se nachytáme nebo ne, nebo jestli už to fakt chceme mít jinak. A když člověk tomu opravdu takhle vědomě přistupuje, tak už si s tím dokáže poradit sám, anebo právě třeba zavolá a ještě v rychlosti se na to podíváme, aby to šlo hladce. Takže po 4 sezeních s pánem mám obrovskou radost, protože mi i říkal tenhle ten týden, že dostal chuť na pivo, když věděl, co ho čeká. Takže se napil, bylo to hnusný a zbytek vylil do dřezu. A to byla ta nejhezčí věta, kterou jsem od ní slyšela. To je hezký. Před rozhovorem jsi mi ještě říkala, že se tě nesmím zapomenout zeptat na to, co znamená druhotný užitek. Ano, děkuji. Druhotný užitek je totiž velmi důležitá součást toho, aby my jsme s tou závislostí, anebo i nemocí, to platí i pro nemoci obecně, mohli pracovat. Protože druhotný užitek je to, když my si zvědomíme, co nám to přináší. Já když se vás zeptám, co vám přináší vaše závislost, nebo co vám přináší konkrétní nemoc, třeba že vás bolí záda, tak vy řeknete, nic mi to nepřináší, já to nechci. Ale zatím ještě něco může být. Takže
doporučuji dát si chvilinku klidu a zamyslet se nad tím, co mi to přináší, protože to je ten druhotný užitek. A my, když pracujeme v rámci harmonického zdraví, což je taková dvouhodinovka, kdy se věnujeme právě odstraňování nemoci, tak řešíme i ten druhotný užitek. Protože tam můžou být absolutní absurdity, které v tom podvědomí máme dohromady pospojované. Abych dala nějaký příklad zase ze života. Pán, který má bolesti zad, tak na první dobrou řekne, že samozřejmě z bolesti zad nic nemá, že mu to nic nepřináší. Ale když se na to potom podívá o trochu hloubš, a tady je dobré třeba i si zavřít oči a zeptat se sami sebe, zaměřit se do toho místa, kam ukážeme, když si říkáme já, co mi to přináší, tak u tohohle člověka jsme třeba přišli na to, že on, když má nemocná záda, tak nemusí sekat zahradu. A místo něj seká soused. A on si tu bolest zad drží z toho důvodu, aby nemusel sekat. Je to absurdní, ale i takovýhle druhotný užitek tam může být a brání nám potom k tomu, abychom se vyléčili. Ale my pak v rámci psyché hledáme cestu, jak zachovat ten druhotný užitek, aby jsme se té nemoci mohli zbavit, anebo té závislosti v tomhletom případě. Chtěla by si ještě něco divákům vzkázat, co jsme dneska neřekli? Bylo by toho ohromně, protože tohleto téma je opravdu veliké, ale důležité je si tam uvědomit ten základní vzorec, že každá ta závislost je o tom, že v nějaké oblasti ztratíme svoji moc. A protože z 95% nás ovlivňuje naše podvědomí a to, co tam máme za vzorce, jak jsme to měli v dětství, co jsme si tam do sebe nasáli, plus samozřejmě 50% jsme maminka, 50% tatínek, ale ovlivňovali nás i vzorce v rodině, ovlivňovali nás učitelé a tak dále. Tak to, co je tam uvnitř nás, tak pokud tam vytváří nějakou bezmoc jít k tomu, k té absolutní svobodě, tak toto potom je základ té závislosti, která vede až do nemoci. U té nemoci tam už je to potom jasné. Já třeba, když jsem naposledy byla v protidrogové léčebně, viděla jsem tam nádherného 25-letého kluka, který už neměl ani zuby a vlastně byl tou závislostí po té fyzické stránce úplně zdevastovaný, tak tam ta nemoc je jasná. Ale to můžou být i úplně jiné nemoci, které nejsou vidět. A vždycky tam je nějaká ta bezmoc. Samozřejmě o co horší závislost to je, tím silnější vzorec tam je a podle čeho se určuje síla toho vzorce, je to, když se odehrávala ta situace, která nás ovlivnila, nakolik pro nás byla emočně zabarvena. Čím intenzivnější je to emoční zabarvení, tím silnější ten vzorec je a tím hůř se samozřejmě odstraňuje. A ono potom i u té závislosti je velmi náročné potom dostat se z ní jakoby nahoru, protože ten vzorec té bezmoci jede pořád dokola. My odstraňujeme nějakou závislost, rozhodneme se, protože to chceme mít jinak a jdeme nahoru. Jenže potom přijde něco, co útočí na tu naši bezmoc a to přijde vždycky. A otázka je, jestli my odoláme anebo neodoláme. A v momentě, kdy neodoláme, tak padáme zase dolů, protože tím vlastně podrýváme i vlastní sebevědomí, víru v sebe sama. A padáme zpátky do té bezmoci. A jdeme hloubš. A ono se to potom nabaluje jako sněhová koule. A my, aby jsme se z té bezmoci dostali, tak saháme po té své závislosti, která nás zase vytáhne jakoby nahoru. Ale nevytáhne, protože ta linie toho, kolik my potřebujeme té látky pro to, aby jsme byli v té své rovině, tak ona se zvětšuje.
Takže ty propady jsou větší a větší. Tam taky záleží, jak dlouho už ta závislost běží a podle toho se s tím pracuje. Takže je to velmi proměnlivé individuálně, jak já říkám, všichni jsme jedineční a i ty vzorce jsou někdy tak rozličné a absurdní, že dokávat to člověk nerozklíčuje nebo nedá pryč, tak by to do sebe ani neřekl. Ale když pak tu bezmoc, důvod té bezmoci dáme pryč, tak se ten život úplně přetáčí, protože jdeme do té svobody a ta úleva je neuvěřitelná. Na jakém webu tě mohou diváci najít a vlastně co tam nabízíš? Mm-hmm. Můj web je www.petrajulia.cz a i když pracuji i s jinými metodami, tak primárně i můj web je zaměřen na psyché, protože to je prostě láska. A kromě meditací a různých pracovních věcí, kde se člověk může zaměřit sám na sebe, tak úplným základem je ta změna vnímání stresové situace. A to už je i třeba o tom, když se sami rozhodnete, že skončíte s nějakou závislostí, ale pak tam přichází ten stres, kdy jdete třeba někam do party svých přátel a oni všichni kouří a vy jste se teďko rozhodli nekouřit, tak aby jste překonali tady ten stres, aby se tam oddělili ty emoce od té situace. Takže to je změna vnímání stresové situace. Ale jinak změna vnímání stresové situace se dá teda použít na cokoliv, ať už se bojíte řídit, ať už špatně reagujete třeba na někoho v práci, to už potom je velmi individuální. Další, co tam nabízím, je standardní psyché, psyché balance, kdy si říkáme, jak to chci mít. To je to, kdy zapojujeme ten frontální lalok a už si tam programujeme, pro co potřebujeme mít vyčištěnou tu cestu, aby se nám dařilo. A ta oblast zase může být úplně jakákoliv. A potom nabízím harmonické zdraví. Proč harmonické zdraví? Protože v rámci tady té služby se koukáme na člověka nejenom jako na tu bytost ve smyslu těla, ale holisticky. My tam neléčíme strom, když je nakažený celý les. Je potřeba, aby tam byla nějaká harmonie, takže ladíme i všechny věci okolo. A protože každá naše věc, kterou se obklopujeme, lidé, kterými se obklopujeme, ty zapínají pořád ty stejné myšlenkové okruhy, ty stejné okruhy v mozku, tak my se na to koukáme z pohledu celého toho okolí. A právě v tom harmonickém zdraví také jdeme hloubš, co je to, co ovlivňuje to naše zdraví. Jaký je tam ten spouštěč, ta příčina těch podvědomých přesvědčení, které to v té kombinaci udělali, jaký z toho máme druhotný užitek. A potom hlavně děláme i plán, jak k tomu přistoupit dál. Protože klasická medicína, a tím ji nechci nějak zatracovat, vůbec ne, musí být všechno v harmonii, aby to fungovalo, tak klasická medicína řeší důsledky tady té nerovnováhy. Ale potom se právě i stává to, že pokud není vyřešená ta příčina, tak se ta nemoc nebo ta závislost vrací. Takže my jdeme do těch vnitřních příčin, do těch podvědomých vzorců a přetáčíme ty podvědomé vzorce tak, aby když už se rozhodneme jít tou cestou ke zdraví, tak aby se nám žádné nemoci nemusely vracet. Děkujeme. Ještě mě padlo. Něco napadlo. Omlouvám se, že ještě do toho skáču. Ale já bych na to úplně zapomněla. Na mých webových stránkách samozřejmě je připraven pro diváky cest k sobě dárek. Je to meditace nebo spíš relaxace, kterou si můžete projít, abyste si zvědomili, jaké máte vzorce, jaké emoce vám právě spouští to, když se uchylujete k té svojí závislosti. A jaké emoce to spouští, když si vezmete to pivko, tu vínko, tu cigaretku, anebo házíte další mince do automatu.
tak abyste si tohle dokázali rozklíčovat v napojení na své já, tak tohle je tam samozřejmě pro vás připraveno zdarma ke stažení. A já se omlouvám, že jsem ti jen ještě skočila do řeči, ale já bych na to jinak zapomněla. Úplně v pořádku. Já myslím, že toto je krásný dárek pro diváky. A my ti moc děkujeme za velmi přínosné informace a ať se ti v životě daří. Děkujeme. Já moc děkuju za pozvání a ze srdce přeju všem divákům, aby se jim dařilo nastavovat si správné záměry, které jsou s nimi v souladu, a aby od závislostí šli k lehkosti a svobodě. Děkujeme. Děkuju já.